Tak ahoj všichni, vítejte u dalšího Digital Painting Hangoutu. A jako vždy tady nejdřív hodím čas, aby se aktivní členové mohli aktivně zapojit. Tak. No, jinak dneska tady přislíbili účast dva lidi plus nějaký další možná. Takže se necháme překvapit. No, aby tady řeč nestála, tak já tady zatím zkusím něco čmrkat, než se někdo další připojí. No, ahoj. Zdar. No, zdar. Tak co, jak to jde? Jseš tam? Haló? Už není slyšet ani šramot. Já jdu do školy. Cože? Co se... Jdu slyšet teďka? Já ho slyším, akorát máš to nějaký přerušovaný trošku. No, jakoby. Právě, že ano. Je možné, že mě to zase bude padat, takže se předem omlouvám. Aha. Poslední dobou nějaký špatný internet, no uvidíme. Internet. Plánu. Co? Cože? No, že ti nějak není rozumět. Když tak mluv, není tě slyšet. No, každopádně dnešní teda téma, co jsem
co jsem tam psal, tak že bychom dneska mohli zkusit nějaký města nebo budovy, perspektivy a takovéhle věci. A teď tady, co zrovna o co se snažím, tak já jsem měl někde uložený set brašů, který měli v sobě i takový ty, jak se to jmenuje, no, měli i takový perspektivní braše, ale nějak to teďka nemůžu najít, no, tak nevím, kde to mám. Ale pak to asi bylo. No nevím, no jestli je nenajdu, tak budu asi zkoušet bez nich. A já mám takový program, když se Aha. podíváš. Tady. Tady si Nezdílíš prostě. obrazovku zatím. Jo. Jo, už sdílíš něco. No. Tak tady to je takový program a teď si můžeš dělat perspektivy, jaké chceš, takže třeba tady a tady. A pak se můžeš dát jak kdyby do Photoshopa. A tak já skoro ještě nepoužíval, takže. No já právě tady ty věci taky moc nepoužívám, protože tady mě město nebo nějaký budovy moc nemaluju, nebo se tomu tak jako částečně vyhýbám. Ale zrovna ty braše mě přišly jako, že jsou jako fakt super použitelný. Vlastně to není, no, prostě si uděláš novou vrstvu, flákneš tam ten braš a máš vlastně tu osu. Akorát to teď nemůžu najít. Což je docela blbý teda. Jo, slyšel jsem o tom. No a tady totiž mám těch souborů haldu. Jo, už to mám. Jo, dívej, nejlepší asi tady ten. Prostě normálně klasický. Čekaj, no, tady tak. Normálně takový ten klasický. No. Ale teda nevím, jestli se s tím dá taky nějak jako rozumně pracovat. Víc zvětšit. No a mám totiž asi velký rozlišení. No prostě to je taková ta klasická jednobodová perspektiva. A potom ještě tam je. Potom tam ještě je. To je nějaká taková. Pak je tam taková jakási síť, to nevím vůbec k čemu je dobrý. A pak je tady tenhle ten, jo, ten co taky dobrý. Vlastně ti to. Nebo dobrý, nevím jestli je dobrý, protože jsem to nikdy nepoužíval, tak jako dost těžko jako. No, no, takže můžeme dneska tak nějak zkoušet, no. Uvidíme, co to vypadne. Já si taky zkusím, musím nějaké takové najít, nebo. Jo, já se teda rozhodně zmenším to rozlišení, protože to je strašně obrovský. A jako z toho obrazu dám tak 2000. No, to by mohlo být lepší. No jinak, co tady mám jako předlohu, tak já jsem se právě díval něco na internetu, něco u sebe, nakonec jsem tady narazil na fotky, co mám od kámoše, který byl, teď si nejsem jistý, já myslím, že to je Šanghaj. Tak jsem si říkal, že zrovna tohle by se mohlo hodit. Akorát fakt nevím, jak se to tak jako používá. Čekaj, ještě to takhle ničím. Aha, no tak s tím brašem to možná nebude až tak úplně jednoduché, jak to tak sleduju. To ještě zmenším teda. Dáme tak jako. No, to už vypadá, že by mohlo být použitelný. No, akorát teď bych se teda asi měl trefit nějak do té perspektivy. A
Myslím si, že tady by možná mohla stačit asi nějaká jednobodová. Ona bude v pravém dolním rohu, kde? V levém dolním rohu, Když to ne? máš. A to bude dvou bodů. Jedna bude v levém dolním rohu a druhá v pravém dolním rohu, myslím. Bude taková, jakou si uděláme, že? No. Tak mohlo být. Ty čáry by měly asi kopírovat směr těch pater, ne? Bych tak jako viděl. Takhle nějak by to asi. Asi ne. A nebo teda, že by to bylo nějak obudová. Hele, vidím, že tady máme Martina. Martina, slyšíš nás? Asi neslyší. Počkej, Zkus teda víc nalevo, jestli to bude zaspat. nic nalevo, počkej, hele, já schválně. Jakože říkám, tady s tímhle já fakt nemám. Kde je tady taková rovná čára? No, nevím, no, já bych řekl, že to je nějak takhle. Když tady vidím tu stěnu, to je nějak takhle asi, že? Takhle. Takhle. A to jsou jasný ty kolmice, dejme tomu. Takže by to mělo být někde tady v těch dolních rozích, asi bych tak jako čekal možná. Ano, právě. No, já to ještě zkusím tam nějak napasovat. No, ale ono pak. No, tak to asi nefunguje, ne? Takhle. To bych musel dát. Čekej, tak se tady dneska s tím budeme trápit. Tady dneska to bude. Pak všichni budou smát. Ty liney nebudou tak dlouhé na to, aby se to mohl použít. Protože to potřebuješ úplně daleko, kde by to dát. Bude daleko. No, zkus teda doleva Jo. úplně. Musíš daleko, úplně nekonečně daleko, jo. No, nějak takto už. No, to zrovna jo, vidíš to? To zrovna ne úplně. Moc se to tam neschází. No, ale když bych zkusil ještě, co to tam ještě mám, tady ten Lensten. Ježišmarja, počkej, to ne. Kde se to tady nezobrazuje? No, to asi vůbec. Možná máme jenom blbý obrázek. Máš nějaký svůj vybraný, předpřipravený? No. No, já si myslím, že ono to asi nepasuje, protože každá ta budova má možná je jinak posunutá, takže oni nejsou jako ve stejné perspektivě, jak to asi blbost, že? Sorry, jsou tu. Sorry. Jo. Jo. Říkám, že možná, že ty budovy mají každá svou vlastní perspektivu, je to možný? No, to bych neřekl. A tak ono, to nemusí udělat přesně podle té fotky, ale můžeš si to udělat jak kdyby podle sebe a nějak to udělat podle těch line.
Jo, no já si taky myslím, já to asi tak nějak zkusím a uvidíme, co z toho vypadne. Hele, a ty máš nějakou předlohu, nebo jak jsi na tom? Nemám nic. Nemáš nic, jo? Čekej, a tak chceš si nějakou najít, anebo budeme dělat společně stejný, No, anebo jak to vidíš? tak ideální by bylo, kdybychom dělali na té jedné, no, tak Jo. nevím. Čekej, tak já ještě zkusím nějakou najít. Ještě něco, co bychom tady tak jako našli. Zajímavou. Ještě. A chceme street třeba. Tam ta... To... Zkus teda na vrch, jestli tam líbil jeden. Na vrch ještě. Tam ten vlevo. Toto? City. No, to je Toto celkem city? pěkné. A nebo... Ne, to je moc přeplácené. Nic to vypadalo za chvíli. To je jedno. To Přeplácá, jak to můžeme zjednodušit? To zase jako by asi šlo. Něco jako jednoduchého, aby nás to úplně, aby jsme se na tom úplně nezabili. jo, A i když to počkej, se ještě podívám na to, tak nebylo to tak úplně od věci. Ten obrázek se mi docela líbí. no, on to má pěkné stíny hlavně. No. No, tak můžeme tohle zkusit, co? Jo, Tohle tak by zkusme. možná by se na to dalo aplikovat, ta jednobodová perspektiva, ne? Tady máš takhle ty liny pěkně. No, tam právě, že půjde tady jedna asi. I Dobrý, tak já ti to pošlu někam. když ne, budou tam dvě. Tam je... Co? I když to je skoro rovně. Že tam budou, že tam bude dvoubudová. No, tak potom mi to můžeš ukázat. Já to taky ne, já taky neumím jako moc. No, každopádně Můžu pošleš se video zeptat, co odkaz. tady řešíte? Že? Tarec, tady Martin. Zdar? Zdar. No vidíš, tebe tady, když ty tady máme, tak to nám budeš určitě moc poradit. No, řešíme tady, tady No, jsme si vybrali teď referenci, jo, jestli to vidíš. no. Tak, no a chcem se na tom tak nějak vyzkoušet perspektivu a prostě kreslení takových městských věcí. No. A máš tam otevřený Photoshop a můžeš sdílet obrazovku, ty bys nám to určitě byl schopný krásně vysvětlit. Hele, já nevím, ale pokusím se. Já ještě mám jeden softík, který bych vám mohl doporučit. No, teďka jsem si ho koupil, tak jenom omylem. Ale jestli mě dáš práva, tak to můžeme zkusit. No hele, no ty tam můžeš dát sdílení obrazovky. My teďka vidíme momentálně jenom tady ten tvůj, toho tvýho lva, ale jinak, když dáš sdílet obrazovku, tak Ale uvidíš. ukažte mi, jak. To já nevím. Tak jo, já se to snažím, já jsem tady poprvé, takže já to tak Jo. neznám. Čekaj, tady je nějaké tlačítko a můžu si vybrat několika ti... Jo, dobrý. Zkusíme Ahoj. tohle. Zdar. Nazdar. Že by tohle... Ježiši, to je krásný bug. No, vidíš, to už tam něco sdílíš. Krát si musím vybrat nějakou... Já jen zkusím tohle. Vidíte Photoshop? Ne. Ne. Zatím ne. A... Já právě nevidím, co se děje totiž. Okay. Zatím nevidíme Photoshop. Tak jo, tak ukončíme sdílení a zkusíme jinačí. Co ty je tvůj? Ty tam Tak jo. prohlížíš nahý ženský, co? Ne, to by tam Tak nějaká jo. naskočila. To Tak samo. teď vidíte něco? Jo, vidím Jo, tady teď něco Photoshop. vidíme. No, já nevím, co teďka po mně přesně chcete, ale jako pokud chcete jako perspektivu, Peníze. peníze nemám.
Rád bych přispěl, ale bohužel nemám. Tak jo, řekněme, já začínám vždycky tak strašně složitě, takže to berte jako s rezervou. O, já nevím, teď si vytvořím novou plochu a vyřešíte jako perspektivu, jo. No tak, tak nějak, prostě ze cvičných důvodů bychom chtěli to trošku vyzkoušet. Hele, já vám ukážu jenom tak narychlo jeden soft, který jsem teďka objevil. Tady jedno tlačítko, nevím, jestli to vidíte, tak je tady to zmáčknuté a vytvoří se vám nějaký horizont. Jo, já si tohle jenom takhle se srandy zavřu. To máš Art Rage, nebo co to je za Autodesk Sketchbook. A to jo. Je takový spíš na skicování, nevím prostě, jak to funguje. A vy si v podstatě nahodíte nějaký horizont, třeba, já nevím, takhle ze kša, a prostě kreslíte si kruci, nějaké rádce, blbý bráš, dobrý. Máte, a blbá barva. No, a máte prostě něco, co prostě řeší tu perspektivu za vás. Hele, něco takového je ve Photoshopu. Hele, právě jsem se chtěl, jak jsem tohle stáhl, tak jsem si říkal, že bych to rád jako prubnul, jestli tohle něco podobného je ve Photoshopu. To není, není. A já jsem to teďka nedávno jako tak jako narazil, já jsem si ten softík i koupil, je to fakt šikovný nástroj, jenom tak jako, když člověk potřebuje nějakou rychlou skicu a prostě neví, jako co má jako kreslit. Jsou to jako šikovné nástroje, když si tady vypnu tady tohle, tak já nevím, má to dobré braše, dobře to reaguje, ale to je taky na prezentaci. Ale jinak jako, jak jako vytvořit ty... já si vzpomínám, že tady bylo něco, co tady vám jako dávalo nějakou náhled, nějaké, jakože, jako kdybyste dělali 3Dčko, já teďka nevím, jak se to dělá. Totiž jsem to nikdy neřešil, tady perspektivu. Já jsem si tak vždycky jako tak čmáral sám pro sebe. Počkej, filter. Select. Kde to je něco s 3Dčkem? Víte něco, co je tady jako 3D? Jo, tohle. Akorát... Ještě se můžeme zkusit zeptat Etua, je tam teď ten poslední člověk, co se připojil. Etu, ty víš, jak se dá v Photoshopu nějak jednoduše, rychle vytvořit perspektiva. Haló? Ne. Ne? Jako já jsem viděl pár tutoriálů, že tady využívali funkci jako 3Dčka, je možné, že musím vytvořit jako nějakou vrstu, která je plná. Ale jako kruci. Jako tam ale... jsem taky nějak na to narazil, ale nikdy jsem to jako nepoužíval ve Photoshopu. Ale jakože já v podstatě nikdy nevím, jak se to v podstatě dělalo. Já jsem vždycky něco takového mám taky, jo. Už rovnou jsem házel jako 3Dčko, které jsem jako texturoval, ale nikdy jsem neřešil jako přímo 3D, možná layer. Smart object taky ne. Zkoušeli jste tam někdy 3Dčko vytvářet? Na Photoshopu? No. Ne. Počkejte, já zkusím něco importovat. Import, něco. A to taky ne, úplně. Najdeme si nějaké 3Dčko, co jsem tady nikdy dělal. No, a už to je tak nějak jako... Složitý. Ne. Maybe. Jo, že by ne. No, jaké print screeny. Tak 3Dčko tady momentálně nevedu na tomhle počítači. Tak to se předem omlouvám. No prostě nevím, já většinou, když jsem řešil jako perspektivu, že jsem potřeboval, sorry, jsem potřeboval něco fakt narychlo, tak většinou jsem si určil nějaký horizont, jo, nebo mohl být tak, nebo takhle. A většinou, když držíte shift, tak vlastně se vám daří jako dělat horizontální liney. Aha, vy to tam vůbec nevidíte, že tam něco je. Jo, tak řekněme takhle. A když držíte vlastně shift, tak vždycky se vám daří ta horizontální linea, pak si to otočíte a jakože zase
držíte shift a děláte nějaký liney. Jo, ale kdybych to měl jako poctivě dělat podle potřeby, jo, tak máš prostě horizont, točíš si prostě, jak to asi myslí, bude, a držíte si prostě shift podle potřeby. No, je to většinou horizontálně a vertikálně, takže musíte vždycky chytit ten správný, jako konkrétní ten, a pak už jedete třeba od ruky, nebo zase s shiftem a prostě si něco jako honíte. Ale to je takový, že fakt vám neřeknu, jak to prostě řešit. Většinou to dělám fakt od ruky, že to nějak nepřemýšlím. Hodíte prostě pak, já nevím, nějakou průhlednost. A já nevím, v nějaké vrstvě pod tím ještě si dáte třeba multilayer, aby vám to trošku modifikovalo, že aby byly furt viditelné ty liney. A zvolíte si nějaký bráž. Počkejte, jo. Jo, a pak jedete a že to nějak taháte jednoduše. Tyjo, ten nezvík oproti papíru kresli. Jo, že buď to děláte takhle, anebo si fakt nazvětšujete obrovský bráž, dáte tam nějakou druhou třeba texturu, abyste to měli nějak průhlednější. A já myslím, že v tomhle jste víc běhlejší. Obrovský. Aha, já mám českou klávesnici. Jo, a většinou je dobré fakt mít tu referenci, jak říkáte, že prostě, když nevíte, co vlastně kreslit, tak to je ještě někdy těžší, než vidět, co víte kreslit. Jo, říkáme, že tady bude něco, nějaký highway. A prostě... Jakože je dálnice nějaká. Jo, dálnice. Jo, a pak si jenom tak přeblíkáváte barvičky a jenom honíte. A já fakt nevím, co kreslit. Já momentálně dělám nějakou grafiku, tak jsem si říkal, že si vás poslechnu. Co tady jo. Řešíte pěkného. Jo. A nebo ještě mám takový jeden tool, který je fakt dobrý, když nevíte, co kreslit. Znáte... jak se to jmenuje? Alchemy? Alchemy? Ano. No, to znám. Já nevím, znáte odkaz nebo něco? Ne. Ne, kurně, jak se to píše vůbec? Tady, čeby, jo. Zkoušeli jste to někdo? Jenom tak mě ze zajímavostí zajímá. Jo, alchemii určitě jo. Já tady to nevím, proč mě se tady nezobrazuje. Nezobrazuje se mi ta stopa. Jaká stopa? No štěce, co jsem komu udělal? Teď nevím, o čem mluvíš. Jedno, klidně mluv dál. Ono jako není co mluvit, jako já sám teďka tady boju s grafikou jednou, která mi moc nejde. Tak doufám, že mám JavaScript nainstalovaný a všechno půjde tak, jak má. Dobrý, jsme tam, kde jsme. No, to je ten softík, vidíte to, doufám. Vidíte bílou stránku? Jo. Ano. Tak je to dobrý. No a tady jakože si volíte nějaké efekty a když fakt nevíte, co jako tvořit nebo co dělat, tak máte různé jako možnosti, nějaký random nebo fakt nějakých takových typovin. Já využívám většinou tyhle základní a gradient, pak funkce jako přehazování barev jsou jako ve Photoshopu X-ko, klasické přehazování. Takže ani tohle moc extra nepotřebujete. Teď si nahoře v rohu vlevo, nevím, vidíte ten kurzor, doufám, tak si přehazujete mezi linkou a objektem. Já většinou používám objekty. A je to úplně nějaká krásná funkce, kdy prostě člověk neví, co má kreslit. A tak jakože bádá, co vlastně chce. A jakože si můžete tak jako něco nahodit fakt jednoduchého, nějakých pár jako linií.
kdy vlastně hádáte, jo, třeba teďka v tom vidím krásnou loď, nějakou u pláže, a v podstatě jenom ořezáváte, řešíte vlastně ten tvar, pak honíte nějaké linky. Bude to možná nějaká dřevěná loď, nebo může to být i válečná podle jako potřeby, co v tom jako vidíte. No jo, ale my řešíme perspektivu teďka. Však jo, tady je perspektiva. Vidíte, tady máte prostě lineu, tady je horizont, tady je moře v podstatě. Jenom improvizovat. A to jedete prostě podle potřeby, jak se vám to hodí, kdy tady máte prostě nějaké nebe. A nevím, prostě. A už mi to funguje, dobrý. No. Takže když to mě zastavte, já jako v rámci perspektivy většinou jsem neřešil, takže jako já nejsem zrovna ten správný člověk, který by byl schopný vám něco jako hezkého vyřešit nebo vysvětlit. No, no tak hele, tak já jako my jsme se tady s Michalem dohodli tady na té fotce a říkali jsme, že bychom to chtěli nějak zpracovat, je to taková polorozbořená ulička, což nám přijde docela jako zajímavý. No, tak mě vypadá to, že by tam mohla být, jo, odkaz jsem poslal tady do toho, co je, proč to nauduje, jo, odkaz je tady vlastně pod tím hangoutem, tak tady v tom fóru prostě, nebo v těch komentářích. Hele, řekněte mi moji jako prezentaci, jinak já fakt nevím. Cože? Tady... Jo, teďka jsem vypl, dobrý, super, už vím. No. A kde je ten odkaz? No, jak je ta hlavní stránka toho hangoutu, tak tady prostě v tom komentáři. Ježiš. Dobrý, už tě vidím, kde je ještě, no. Jo. Jo, tady. No a já zatím, co ty jsi tam povídal o lodích, mořích a takových věcech, tak já jsem tady nás tak nějak zkušebně šudlal s těma červenýma čárama a snažil jsem se nějak vychytat, jak to vypadá tady s tím horizontem a s tou perspektivou a tak vůbec. Mhm. Nevím teda, jestli jsem to úplně trefil, spíš si myslím, že asi ne. Ale tak nějak bych to viděl. A pak možná... Chtěl jsem tady na to aplikovat tady ten brush, vlastně ten perspektivní, ale mně to teda moc perspektivní nepřijde, takže možná, že se na ten brush vykašlu a prostě budu šmrdlat podle té předlohy a pak uvidíme, jak se mi to podaří napasovat. Tak ono je to nejjednodušší. Jo. Já myslím. Je to, co ty máš nějaké zkušenosti s městama, jsem viděl, že ty jsi tam nějaký maloval, máš nějakou radu pro nás? No... Já jsem se lepul a to je tam další účastník. Jo, dobrý. Jo, tady. Pravdě hlídat si horizont, kde máš, jak vysoko máš oči. A no. Pak, aby se ti zbíhaly, když máš nějaký rovnoběžky na budovách. Budovy jsou rovnoběžné, mají tam ty římsy a takové věci, takže aby se ty linie zbíhaly. Pak jsou tam takové jako malé detaily v té perspektivě, ale myslím si, že to jde spíš o tom citu, že jestli to vidíš v tom, anebo ne. A přímo takhle to konstrukt, to už bych radši to dělal někde ve 3Dčku, nějaký SketchUp, třeba si to dát, jednoduchý bloky a pak to udělat, že by to bylo něco složitějšího. Ale, takže když ve Photoshopu něco, tak spíš jen tak od oka. No. Horizont je nejdůležitější. Takže šmrdlat od oka. Jinak co ty? Hlavně, když se podívám na tu fotku, tak hlídat si ty úhly, jaký svírají vůči tomu horizontu. Nebo vertikále. To je hlavní. Aha. Takže když máš tam tu střechu, tak tam nesvírá ten samý úhel, který máš na té referenci. Cože? No je to možné. Ale takhle jsem se jako učil kreslit třeba někde venku, že jo, tak to docela pomohlo. Aha. Jo. No a co, budeš kreslit s náma, nebo máš něco jiného? Ne, zkusím něco s perspektivou, nějaký baráky. Na to jsem se těšil. Konečně zase něco pro mě.
Dobrý, jinak myslím, že jo, jinak kdyby jsi chtěl tady tenhle, ten, tyhle ty baráky, tak jak jsem říkal, je tam odkaz na... Jo. No prostě tam je odkaz. Víme kde. Kde, no. Kde tam? A já tady s tím zkusím zabojovat, uvidíme, jak to dopadne, jakože já prostě s tím nemám skoro žádné zkušenosti. Ta perspektiva mě vždycky tak jako dost trápila, no. Na to budu trošku nadávat prostě. Já tomu vám asi kresit dneska nebudu. Já se budu jenom dívat, jak na to jdete. Vám to nejde, jo? Ne, jde vám to líp než mě. No Hetvu, kde jsi byl minule? Ani se neptejte. Taky určitě maturitní ples nebo nějaký podobný super zážitek, ne? Jo, jo, kdyby. Ne, to jsou takové ošemetné věci. Ošemetné věci? No. Hlavně já bych tak jako řekl, že asi důležitý je si to nějak dobře zjednodušit na začátku, ne? A pak se toho držet. Jo. Ale to je docela těžký. No, pak to nikdo netvrdí, že ne. A už to vidím, že to mám blbě tady celý. Ježíš. No fakt jako ty úhly. Ty úhly. To je úplný základ a je to nejjednodušší, co můžeš dělat a myslím, že to asi nejfunkčnější. Nejfunkčnější co? Prefit ty úhly, jako jo? No. Když to chceš mít přesně podle toho, tak jo. A tak já zase tak jako úplně přesně nechceš, to mít. Nechceš, jo. Nehecneš to. Tady trošku jako na tom nešupí, jestli tam bude... Ne, jsi nějaký hyperrealističný. Nejsem, i kdybych to uměl. Co? Co? Dneska? Jardo, nezhazuj se. Ne, žádná hyperrealističná. Já jsem vždycky mě nejvíce bavilo a nejvíce mi líbilo dělat právě takový ty skeče, jako prostě taková ta hrubá čmekanice. Hlína bláto, jo. No, to teda s blátem nevím. Já zase nechápu, že to nebudu dělat v tom alchemit, jo. To prostě nevím. No, já jsem s tím jednu dobu jako bojoval a pak jsem tak jako došel k takovým jako osvícení, že prostě to alchemie je sice jako super, ale za tebe to prostě neudělá, že prostě když neumíš malovat, tak jako ti to zase tak nepomůže. Jako tam je to spíš taková základní sketch, jako tam to i podporuje vrstvy, že to pak můžeš hodit do Photoshopu a víc si s tím pohrát. Já občas v práci si takhle kreslím s tím, jo, tak na nudu. A ono to vypadá strašně jednoduše, ale je pravdou, že pokud nevíš, jak to přesně všechno nastavit, tak to nikdy jako nevychytáš. No to alchemie jako mně přišlo, že je to super, když chceš vygenerovat nějaký nápad, jako jo, že tam prostě hodíš tu změť a pak prostě na to koukáš, jmenuje se to, jsou to jak ty takový ty psychologický obrázky, kde ti ukazují fleky a čekají, co z tebe vyleze, jak to pomenuješ. A prostě takže ono ti to generuje nějaký takový pseudonáhodný věci a ty třeba v tom něco spatříš, nějaký příběh nebo nějakou věc. A najednou prostě máš nějaký téma, který můžeš tvořit dál. To mně přijde jako tak dobrá věc, ale jinak jako že bys v tom mohl udělat něco, co jinde v jiném softu ne, tak to asi těžko, nebo nevím. Tak je to takové, tam jak máš create, tak tam si můžeš, nebo effect, tak tam si můžeš vlastně editovat tu náhodilost jako random. No. Tam máš random, smutík, gradient a v podstatě nevíš, co z toho vždycky vyleze, což je zajímavé.
Jo, to rozhodně jo. A mi to přijde takový hodně organický. To záleží právě, co si nastavíš, ne? Přesně, a tam můžeš si dát i nějaké textury, jako, já nevím, mechanických částí a takových, to, že tam máš nějaký, já nevím, tam to create, tam je, myslím, ještě, když klikneš na create, tak nevím přesně, co tam je, ale máš tam jakože cákance, mechanické věci a takové to. A můžeš to víc jako korigovat svým způsobem, ale lepší se podívat spíš, jak s tím pracovat. Já sám jsem to nějak nezvládl, já mám rád prostě tady ten základ samotný. Všichni tady jedou Star Wars, to je hezké. Jaký Star Wars? Myslím 5. Ježišmarja. Tak, a jedna prácička hotová, to je super. Si s váma dám asi rychlou skicku a pak půjdu spát. No, dej si. Jestli mě budete smát. Ty co? Jestli mě budete smát. Jediný, budeme. To tady jsme. Jediný, komu se tady budu smát, jsem já. A já jsem zvyklej. A co kecáš? Kresíš líkoč, já. A teď jsem zrovna, jsme byli o víkendu u našich. A já jsem tam, jsem měl, že mám firemní noťas, tak mám na ní nainstalovanou krytu. To je takový ten free Photoshop. A tak jsem si tam v tom jako šmrkal s bambu tabletem. Jo. A tak nějak jsem zjistil, že když prostě jsem se jako říkal a vůbec kašlu na to, prostě si budu jen tak šmrkat, vůbec jsem si nezvolil žádnou předlohu, nic. Tak z toho aj jako vylezly docela zajímavé věci, že prostě když nesnažíš to dělat jako na hotovo nebo tak, je to mnohem lepší. Ono je to nejlepší, musí teď šmrkat. Ne, teď jsem se ztratil. Jo, tady. Teď to má. Co? Kreslí tam někdo něco jiného? Já momentálně dělám grafiku pro jeden film. Já mu to chci poslat a trošku si s váma tak začmakám. Perspektiva. No to je zbouraná perspektiva, ne? To jsou solidní ty kvádry, ne? No, kvádry možná, jestli jsou solidní, to teda nevím. A musím to začít dělat, nebo tady ty vole, to je na věčnost. Co? Co? No to jsem zvědavý, co z toho vypadne. Já to asi udělám nějak to, jako normálně klasicky prostě šmrdláním. Jaký pak to pak? Nejlepší, ale. Co? Je nejlepší způsob. Nejlepší, no, tak... Asi, jak pro koho? Záleží, jak to, jaký jsou výsledky, jak to funguje. A mně to funguje. Myslím. Raz. Výjimečně. Někdy.
Mi třeba vůbec nejde dělat jako, že si to no. naplánuju pečlivě, si to předkreslím a teď začnu prostě hrozně pomaloučku skládat dohromady. To prostě mi vůbec nejde. Já potřebuji nějaký pořádný bordel tam. No, já si to vždycky pěkně pečlivě naskládám, naplánuju a pak se tím jezdím a udělám ten bordel. To jsem chtěl slyšet. No. Hele, zase jsme ztratili Michala, jak to tak vypadá, mu to nějak vypadává ten počítač nebo co. No, už mám skoro, už to mám skoro hotový. To jsem si mohl myslet, zase chceš být první. No jasně, jo, já mám tady takový brush super na, na plotek. Plotkový bráš. A je to. Kdybych potřeboval nějaký bráš na okna. Udělej si černobílej obrázek z toho, z té reference a můžeš to tam rovnou si udělat z toho bráš a rovnou to tam přendat. Jo no, to je nápad. Jsem vždycky to užil takhle udělat. Jinak to by se to dalo udělat určitě v tom SketchUpu, ne? A pak na to čmrkat, to by taky šlo, to tak jako spousta lidí dělá. Jsem viděl teďka někde v nějakém článku psali, že doporučují všem těm umělcům digitálním, aby se co nejdřív naučili dělat prostě s nějakým 3D toolem, prostě aby si to mohli modelovat. Že prostě čím dřív se s tím naučíš, tím dřív z tebe bude mega hustý borec. S tímhle je to nesmíval. Prostě povinný. To je takový fake. To je fake. No, jako že já nevím, já jsem třeba 3D hlavně prosazoval. A pak jdeš do nějaké fáze, kdy zjistíš, že to není zrovna ideální. Nebo když zjistíš, že to není všechno. No. Eke. Přesně jak říkáš. Jaké příklady uveďte? No třeba, já teda nevím, ale když se dívám třeba do těch, já nevím, Digital Art Masters, nebo jak se to jmenuje, ta knížka a tak, a tam vidíš, jak oni tam prostě stráví, tak nebo udělají, spotřebují takové práce, aby si to nejdřív prostě vymodelovali nějakým 3Dčku a pak to teprve malujou, nebo že to přemalují, to mně přijde úplně, úplně prostě přehnaná. Nevím, prostě přijde mi to pomalý, no. No. Jako na to, abych namaloval prostě nějakého ksichta nebo nějakou postavu, tak přece nepotřebuju kompletně vymodelovat ve 3Dčku, jako to mně přijde prostě zvrhlý. Jako s tímhle já souhlasím, mně to taky přijde docela jako na palici používat tohle všechno. Jenom aby se neřeklo. Já si myslím, že
potřeš nejdřív koncept, abys mohl dělat to 3Dčko. Ale ne jakože skicu a ne obrácení, že nejdřív uděláš prostě 3Dčko a pak to prostě reaguje špatně. Ne, tak oni asi si udělají nějaký koncept. Zase jim. Jako nějakou skicu, ale... Tak já si myslím, že ten koncept vždycky musí někde začít. To jo, ale když už máš ten koncept, tak dělat podle něho prostě nějakou ilustraci nebo nějaký obrázek, tak na to nepotřebuješ dělat tohle 3Dčku, ne? To je Greco. No právě, že ten styl umělecký, jak kdyby. Proto to tak dělají. Aspoň tak jsem to slyšel. Takže když má nějaké někteří umí koncept ve 3Dčku, tak na něm umělec má vymyslet. Umělci právě do základní koncept ve 3Dčku a má, jak to má vypadat. Ale já ti rozumět každý druhý slovo. Ale to bylo docela zajímavý. Jo, tak sorry. Já mám pomalý internet, tak sorry. Já bych ani ne... Nejsem o nic lepší. Nejsem o nic horší. No. To je krása. To je scéna z Walking Dead, tak bych teďka mohl nakreslit nějaký zombáky. To je nápad. Ty bych jestli jenom kresl mrtvoly. No. Jsou dobré, ano. Tak je pravdou, že taky ten mrtvolní zohled je vždycky jednodušší, než to živé. Že já jsem hrozný. Tak, dáme trošku světla. Já to kreslím, jak se mi zachce, jak to kouká. Ten nejhorší si zvykat na nový soft. No, máš pravdu. Tak co? Ty bohu, jak tam kreslí ten rozbombardovaný barák jakýsi. Každce má Michal. No, Michal to dělá, ty to děláš zase tak jako vždycky, co? Ne, já tady mám ty lojny. Aha. To si dělá kdyby podle té fotky. Mm-hmm. Já nevím, jestli mi jde rozumět se. Jo, děti, teď zrovna jo. Jo. No, já to prostě tak nějak klasicky šmedlám.
Jako teď jsem se vypadl na nějaký perspektivě nebo co a prostě to dělám, jak se mi zrovna zlíbí, no. Já to mám tak stejné. Jestli jednu poznámku, tak u té střechy vlevo, tam je úplně jiný úhel. Já vím, to mi říkal už Jetvu před nějakou chvílou, ale... Já se neopravil, jo. Děláš prdel. To je moje vlastní perspektiva, to je jak s tím vajíčkem na tom talířku. Tak ještě jsem toho nevím. Honem to oprav. Ježíš. Ježíš. Ale člověk by si měl přizpůsobovat perspektivu podle toho, jak... Jasný, to zdorovat. Je moje vlastní ne, perspektiva. Ne, teď! To je moje vlastní perspektiva, do toho mi nikdo nemá co kecat. Ale tak se ví, že to má úplně jinačí dynamiku. Ano. Perspektivní mladý muž a proto... Ale já si taky perspektivu vždycky vymýšlím. A zatím je to vždycky prošlo. Když to umíš, tak můžeš, ale já třeba, když to neumím, tak... tak můžeš taky, no. Můžu taky, ale pak to asi nemá až tak ten správný efekt. Tak co, už je to lepší? Ha? Jo. No, tak sláva. Oh my God. Tak se s tím myslím. To je hrozné. Se tak stydím. To je krásce. Hlavně pozitivní, musíš si to prostě furt chválit a... Dára. Je to krásná nádhera. Nechat se zvyklat prostě, že jo? Musíš jako být přesvědčený o svojí pravdě. Je pravda, že už jsem si takhle dlouho nekreslil. No to by určitě byly super vodovky, co, Michale? No právě, že jsem přemýšlel, že to udělám vodovkama. No vidíš to. Že to se mi líbí hodně. No vidíš to. Nedíval ses náhodou na toho vodovkáře, jak jsem ti doporučoval, na toho Karla Purčeliho? Na toho zrovna ne, ale díval jsem se na jiného, ten je taky dobrý. Na Karla Purčeliho, to je nějaký hlavní předseda a největší mistr vodovkářského svazu. Ten ví, co říká. Nebo tak aspoň vypadá. Takže nějaký starý vůsobý děda? Každopádně. Tak, a kde budeme chtít mít nějaký ten focus point, co? Já bych to viděl tak, že hlavní focus point bude ten mrtvej zombák, co tam se bude potácet. Ten bude tady takhle mu trčet hlava. A tady takhle bude... Vidíš, že se těšíš do práce. No, strašně. Zombie tematika, mám to stejné. To bude
Mimozemšťan tady takhle bude. Ty brďo, tu to dělá rovnou s barvama, ale tak to je ostuda teda. Hele, tu já vím, že jsem ostuda, no. Ne, nechceš to začít malovat od začátku, my jsme to nějak prošvihli. Jsem na začátku. Úplně od začátku. Já jsem si dělal srandu. Ne, tak to můžem, viď? No, můj začátek, ten už tady je dokonce i zaznamenaný, ale tvůj začátek, který je určitě mnohem zajímavější, tak ten už nám utek, no. Aha. No já nevím, tak tam byla jenom ta linka, že jo, pod tím. Takže ty jsi tam psal, ty jsi tam udělal linku a na tu linku teda frcáš tady ty barvičky, jo? Na tu rovnou dělám ty barvy, no. Aha, aha. A ono to není složitý, když si vezmeš, že potřebuješ jenom tu světlost mít dobře. Tak ono to neodpovídá, že o tom obrázku, ale prostě nějaký nástřel tam je jenom. Ale klobouk dolů na to, že to je v tom téhle verze Photoshopu. Jaká verze Photoshopu? No to je... Co to je vůbec za verzi? To vidím poprvé. To je... Photoshop Elements. Jo, Elements, jo. No ty máš Element. No, mám Elementa. Tak to teďka je nějaký novej, ne? Ne, to je starý 5, 7, 10 let. Ty jo, tak to kolo. A tak teď už měl nějaký novej, nebo ne? Asi 13. Ale to se ovládá úplně stejně, že jo? To já používám jenom ty braše a to je všechno. Nějaký vrstvy a tak. No, dobrá. Tak ono je to je pravdou, že všude je to stejné. To jako s tím souhlasím. Kdyby malování obsahovalo vrstvy, tak asi používám i malování. Mně to je jedno, já nemím ovládat ani ten Photoshop, natož tak Element. Co kecáš? Na to jsem moc Element. Já jsem právě scháněl nějakou alternativu. Mm-hmm. Tady ten jsem jedině měl zaplacený program, takže to jsem si mohl dovolit. A... Tak zkus Autodesk Sketchbook. A nějak se zaregistrovat, tak si ti tam odemkne mrtě štěců. A v podstatě to, jsou tam vrstvy. Já to mám teďka zaplé, takže se můžeš jako podívat. A jako trošku se seznamuji s tím prostředím, ale jako obsahuje to fakt... jako fakt to jenom zkouším. Mně se hlavně na to líbí, že můžu si kreslit na iPadu, a je to sdílené přes iCloud, takže cokoliv, co si pak jako natáhám do kombu a kreslil jsem třeba venku, tak si to můžeš jako krásně nahrát do toho, do kompu a třeba to dotáhnout, dokreslit. A v podstatě není co řešit, jo. Ale je taky, že učím se, sám nevím, co teďka tohle dělá. A spíš se tak jenom seznamuju, co a jak. No mě to úplně děsí, tam je asi milion štěců, jak koukám. Jako jo, toto je extrém. Tam tedy jako tohle jde všechno vypnout a jde si tam dát jenom dva, že přeskakuješ mezi dvouma, ale jako je to takové, trošku mi to přijde také šílené, to ovládání. Šílené, jste šílení. Jak šílení, zastav, tolik ne. Já to mám teďka otevřeno strašně moc oken, protože sám nevím, co dřív používat. Že nevím, co jak umí, ale
je pravdou, že ty fixy reagují nějak podobně jak na papíře. A stačí se teda jenom registrovat? Ano, tady když si otevřeš vlastně, počkej, ti to ukážu aspoň. Ale kůž. Ještě chvilku. Tady když si otevřeš Autodesk Sketchbook. Není tam, jo, je tady. Tak vlastně se dostaneš na jejich stránky, kde to je docela jako jednoduše vysvětlené, že buď to můžeš koupit, ale to kupuješ pro verzi, která obsahuje ještě možnost animací, ty máš nějaké zbraše, které tam jsou základní. Pak jakože to můžeš mít v mobilu, na tabletu a na kompu. A v podstatě jedinou podmínkou je, že pokud si stáhneš produkt jako pro třeba desktop, naskoč tam. Ježíši, dneska ten internet je fakt chabý. Aha, já mám už vlastně desktop. Jo, dobrý, tak to naskočilo. Tak tady jenom jediná podmínka, že pokud se zaregistruješ, tak je free update, nebo jakože se zaregistruješ, tak máš free update a je to v podstatě něco jak ten Illustrator Photoshop. A na rok máš prostě, já nevím, kolik to teďka vychází, na tisícovku na celý rok máš plné funkce i s tou animací. Jako je fajn, když se vám fakt nechce, fakt se vám nic nechce, tak tady je fajn funkce, že si tohle třeba můžu vzít a když potřebuji dělat teda nějakou perspektivu, tak si to takhle nasimuluju a můžu pokračovat dál, jestli to vidíte teďka. Takže jsou tam vrstvy a jsou tam i nějaké pokročilejší nastavení, jako přesně tak. Masky jako, já nevím, byl jsi tady teďka před chvilkou, tady si třeba určuješ 3-bodovou perspektivu. Jo. Jo, že v podstatě, když tady tuhle zavřu a ukážu to na nějaké nové, tak v podstatě jenom kreslíš, jak potřebuješ. Ale akorát ještě to nějak neovládám. A jsou tam nastavení jako vyvážení barev a takové věci? Co myslíš, jakože multilayer, color burn a takhle? Ne u vrstev, ale jako hue and saturation a tak. Color balance a tak. Tyjo, tak to nevím ani co to je, protože jsem to nikdy nepoužil. Aha. Tady máš prostě takový color picker a máš jako klasické používání, akorát fakt nevím. Tady máš transparent, nevím. No protože já vždycky hledám nějaký ten program, který by měl nějaký tady ty funkce takový, ono to není moc, ale prostě co bych si přál, no. Nebyl tak drahý jako Photoshop a ještě jsem nic takového nenašel. Já právě, že ano, tady jako je fajn, se mně líbí jedna funkce, když si dám jako novou vrstvu, tohle vypnu, to už nepotřebuju. Dám si normálně nějaký štětec, jak se to vypíná, schovat, ne. Aha, jednoduché. Že když si dám nějaký štětec nebo něco a vytvořím nějakou, já nevím, souletu, vyčítáš. Tak, když si udělám nějakou siluetu, že tohle bude nějaká postavička, bude mi prostě, já nevím, bude dřepě nebo něco dělat. A teďka prostě mám nějaký koncept, nějaké skici. A tady jde zamknout jako, já nevím, jak je to ve Photoshopu, jak se to nazývá, ale je to něco jako alpha layer. A vlastně kreslíš jenom v té samostatné vrstvě, jo, kdy si to můžeš třeba takhle stínovat. Což je úplně super funkce, což jako hodně jako využívám teďka poslední dobou. A jako ani nemusím přemýšlet nad tím, že jsem to nějak přeskočil a je to v té samé vrstvě. Ale nevím, co teďka ty myslíš, jako co vlastně jakou funkci ty používáš právě.
No, když máš nastavení obrazu, ale to zase není, ale to není, tady to úplně jinak, jo. Třeba tohle. Jo, už vím, co myslíš. Tak jako je pravdou, to jsem nikdy jako nepoužíval, jakože bych to potřeboval. Většinou jsem to vyřešil tak, že jsem si vytvořil třeba vrstvu, která byla třeba, ale už potřebuji pohnout, tak. Která byla třeba nad tím a vzal jsem si, že jsem chtěl to. Dal jsem si tady většinou color dodge nebo něco a ono to nějak reaguje. Tak nic, color burn. Jo, že vlastně používám spíš ty braše, které, nebo samostatnou vrstvu, která nějak reaguje. Můžu si ji jednoduše skopírovat. A to je duplicate tady. Kdy můžu použít zase jináčí a v podstatě se to jenom řeší v těch vrstvách samotných. Jo, ale to je to, nevím, jestli ty to třeba využiješ takhle. To je jakože jináčí postup asi jenom. Ale jo, tak to by se dalo. Dalo by se to využít. Já to zkusím pak ten program. Díky. Jako je to zdarma, jako stáhneš si tu základní verzi, tam máš nějaké už první skeče nebo první braše a když si to pak odemkneš, tak v podstatě uvidíš, jako jestli ti to prostě vyjde, jako nic to nestojí. Jenom ti pak otravujou spamama, jestli si opravdu nechceš koupit ten jejich produkt. Nejhorší věci jsou zadarmo. Jo, no, cokoliv, co je zadarmo, tak je prostě na dvě věci. Já už se nedívám ani na ten obrázek, já jsem hrozný. Fantazie. No hrozná, dneska děs a běs. A to je taky ten důvod, proč vždycky začínám černobíle, ono se to pak jednoduše dobarvuje a koloruje a ty nám začal běhat křeček.
Jak vám to jde? To. Nám se vede, nám se daří. Děkujeme za optání, jak se vede vám. Mně moc ne. Já vidím, že tu už tam namaloval celý říšský sněm, nebo co to je ten... Reichstag. Že? Říšský sněm, ne? No tak. Tak jsem se trefil. Máš to foku, ty budovy. No, ale tu to rozboural, tak ví, jak to udělal asi. Ale rozbourané budovy jsou jednodušší. To je pravda. No jednodušší je ty budovy bourat, než je stavět, ne? No to je druhá věc, no. Já jsem ještě žádnou budovu nezboural. Vidíš, tak máš co dohánět. Myslím, že každý by měl jednou za život zbourat nějakou budovu. Ne jednu. Zasaď strom. Zbourej dům. Postav dům. Hornbach. To říká reklama, Hornbach. Ne? Viděli jste teďka tu reklamu úplně novou na Hornbach? Jak tam přijde ten chlapík a v trenýrkách prostě kouká do popelnice a nic. Pak přiběhne na skládku, tam nafasuje lopatu nebo co. A na skládce vykope takový úplně hnusný, zasviněný rifle, roztrhaný. Jo. A pak v těch riflích tam kope bazén nebo já nevím co. Tak to jsem naštěstí neviděl, my nemáme tam. To je fakt vůbec ta reklama, to zatím jako fakt? Od Hornbachu nejdrsnější. To se hodně připravuješ. Já, jak vás takhle poslouchám, mám pocit, že se zachraňuju. Ty nekoukáš na Novu? Já nemám ani televizi Nova, já nemám nic. Já sleduju filmy, co mám na disku. A to mi stačí. Fakt nemám potřebu platit za něco, co tam není. Tam ale je. A co? Spousta věcí. Například? Třeba na Nově tam pouštějí drona. To je co? Sledujou Karla Gota ze vzduchu. Co je? Fakt? Ne, nejsou to něco, co pouští teďka ve Francii ty drony. No droni, no. Na to dáš kameru a... Jasně, jako vím, ale jako mě spíš udivuje, že teďka byla kauza, že ve Francii jim lítají nějak drony ve vzduchu. Nikdo nevěděl, kdo to je, co to je. Tak si všichni hádají, že bude další útok. Takže... No to určitě bude, to jsou moje drony a já si zautočím, kdy budu chtět. Až tak, jo. Aha. Každopádně. Žádní Frantíci nebudou co kecat.
Dron, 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 dron. Oh my god. Oh my fucking god, nebo jak to Edu říkal posledně. Co, kdo? No Edu tady měl takový poslední úplně dobrý výstup. A ještě... Tady nebyl. To je docela zvláštní. Předposledně, no. Ještě něco s Pitcha Brašem tady měl tenkrát. Ty ho mám? Ještě ho máš? No tak vidíš, to se máš. Co je to Pitcha Braš? Ať se vřeučí. To je to speciální Braš prostě, no. Který to za tebe namaluje. To se používá na zdivo. Jako vzor. To takový ty typický vzory, ne? Hezký. Ale nebo místo oken. Tam můžeš tím koukat ven, takhle. No, to je zajímavý úhled pohledu. A tak každý jsme jednou museli se kouknout ven, že jo? No to je pravda. Každý jsme... To je zvláštní, to je hrozně zvláštní. Co je na tým zvláštního? No, radši nic. A jim to bychom se pak dostávali k počátku vesmíru a tak jo, to zase jako nechci moc přehádět. Vesmír je nekonečný. Pojď se vesmíru. Já? Nevím, co... Cože? No ne, tak Etu říkal, že jsem počátky vesmíru, tak jsem říkal, jestli se bojí vesmíru, nebo co jako. Vesmíru? No. Tak tý vsimíru bych se nebál teda. A jak jsme byli na nějaké hvězdárně nebo něco, tak mě docela zaujalo to, jak tam říkali, že vesmír je vyplněný, už nevím, jak se to jmenuje, ale myslím, že černou hmotou. Temnou hmotou a hmotou. Temnou hmotou, no. A ona je asi černá, když je temná, ne? Tak jako není úplně černá. A jaká je teda, když je temná? Temná. Lehce do hněda. Taky dobré přirovnání. Oběj. Tak oni to určitě nějak vyzkoumali těma spektrometrama a tak. Ještě nemají důkaz, že něco takového je. No a to ani nikdy mít nebudou určitě. Spektrometry mají? Důkazy nemají. Vůbec něco takového je. Tak kdo na to přišel? Nějaká manga, artistka nebo co? Kdo na to přišli, že tomu budou říkat zrovna temná hmota? Tak na to taky nikdo. Temná hmota, když to skoro ani není, tyjo. Tak něco no, to je, ale no. Nikdo ještě nemá ty důkazy. Já myslím, že ta myšlenka je právě taková, že ty planety a ten jakoby pevný obsah toho vesmíru je tak jako řídkej, že to vlastně je mezi něma, mezi tím obsahem, takže to je ta temná hmota. Která vyplňuje ty prostory nepevné. No. Takže máme dobrou stolici. Tak jsme to vyřešili asi. No, už všecko víme. Já se na vás konkrétně se trochu uklidním. Co se rozčílíš právě naopak? Já si jenom čmrkám. Jenom čmrkáme, ne? Já se jenom učím momentálně. Mou vlastní perspektivu. A Martin to má dobrý na to, že se jenom učí. To jenom tak skromně vždycky říká určitě. Myslím to vážně. Kdybys mu to řekl, no že to je hrozný, tak řekl, cože? Ne, vždy je to hrozný. To jsi tak je akademický malíř, jo? Ne. Kež bych měl ty praxi aspoň za sebou.
ten národní umělec, ne? Že co, jak jsme říkali minule, že nemá žádný nepovedený obrazy. Žádný nemám. No, jenom povedený. No, právě, že žádný nepovedený. Teda jo, jeden jsem prodal, ale to byl tak úlet. Tak vidíš, tak nelží. Jenže i na další už jsem nevytvořil, takže to je taký základ. Ale mohl bys. A nechce se mi, to je to rád. Ale mohl bys. Bych potřeboval nějak jakože zvýraznit tu perspektivu, abych tak řekl. Tak si vymýšlej. Ne, jakože tak nějak víc zaostřit nebo přitvrdit to popředí a víc potlačit to pozadí. Kresli detaily, zkus vytáhnout tu stěnu, co máš na bocích a už pak ti to tak jako vyleze samo. Už ta stěna je hnusná, mě to strašně nechce dělat. No, to já vím, to je docela hnusný obrázek, co jste vybrali. Jako ne, jako je to hezký obrázek, ale jako pro kresbu je to docela těžký. Na takové to vysvětlování. A tak jaký pak cavíky s tím, prostě to tady zašmrdlám a bude. Čiž taky šmrdlám. Šmrdlám si. Jedno zrnko popřel. Čekaj, schválně, tady přepnu. Co tam, já nemám myš, a už mám. To tam dělá Michal. No, dívej se, Michal tam má takovou krásnou pohodu. Ne, já jsem tu měl lidi, takže já se nemohl dělat. Ale máš to krásné. To jsou výmluvy. Výhovorky, přesně tak. Uvědomím, že já to Tak. Co, že to nenahráváš, nebo co? Ne, že to kreslím otočeně. No já jsem si říkal, že máš zvláštní perspektivu. No to nebude tou perspektivou. Já bych tam jako klidně namával toho zombáka, kdybych jako neměl, kdybych jako věděl jak na to. To víš. Tak si už jdou vymýšlet, to je marný se mnou. No to je krása. Úplně sebe oslňuju. Samochvála smrdí. Člověk se musí pochválit. No jasný. Já kdybych se nechválil, tak nevím, co dělám. No. Vyvážení barev, to je taková mocná čarodějka.
A možná uvažuji, že si zkusím jiný obrázek, kde už mě jako nebá. Souhlas. Mě nevadí, ale nemám s tím problém. Hele, ono už je 10 hodin, no tak to asi už těch obrázků moc nebude. Víte, co je to pasy? Ten Zeman nemá chybu teda.
Zvan radí špatné téma. Zeman je pasy. Ano, pasy. To bych bral. A už tam na něho pískají. A je to uložený. Martine, podívej se na ten úhel té střechy, tak to myslíš vážně. Jaký úhel střechy? Já si kresím podle sebe. Já jsem to musel opravit. Já jsem trošku menší, víš, tak abych dal lepší úhel. Máš taky nějakou vlastní perspektivu. Já si vždycky kreslím podle vlastní perspektivy. No. To jsou výmluvy. Hej, namaluj tam nějakého zombáka. Já? Ne. Rozhodně. Zombáka, jo. No. Jsi viděl jak? To je to nejtěžší. A prosím tě, jaký. To by bylo... Bych nenakreslil zombíka. Vlastně. Kráde, tady se nevyznám v těch praších. Právě už nevím, co použít, aby to reagovalo tak, jak já potřebuji. Jsou výmluvy. Ano, ano, ano. Já tomu taky říkám taková výmluva. Já bych chtěl jinačí. Jak vypadají zombíci? No, takový jako mrtvý trochu. Se podívej do zrcadla, no. Tak mě stačí málo a už jsem jak zombí. Tak se přetáhní barvíčko. Zmenšíme velikost. Tyho rozkládající se. Bože, co mi to dáváš za témata? Ne, nebrblej. Brblám. A mi vypadávají většinou střívka, že? Střívka, ano. Střívka teda. Většinou jsou takový křečovitý, mají protáhlou hlavu. Teď to vypadá jak Santa Claus. Aha. No, co jsem viděl, tak takový ti koncept artisti, tak tam malují vždycky takový strašně zjednodušený panáčky. No to já právě, že se snažím dojít do toho momentu zjednodušení. Což s tím mám trošku problém. Ano, to je dobrý brač. A nebo toho, takovýho toho panáčka, jak to říkal ten, že se to jmenuje? Totoro. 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 Totoro.
Ten je jednodušší. To máš jenom tak. No, víte. Má kulatý oči. Cože má? Myslíš tohle? No, nějakého takovéhohle. Já nevím, jak to vypadá, protože už jsem to dlouho neviděl. To mě trošku připomíná teďka Max a jeho příšorky. A to? No. Jak vypadá Totoro? Si ho musím najít. Vypadá jak velikonoční vajíčko, tak trochu, ne? A už vím, jak vypadá. Totoro. Delete. Jak se to píše? Totoro? Totoro. Totoro. Teď si napsat Totoro. Taky ne. Já už ho vidím, ježišmarja, to je strašný. Aha. A ještě má takový fousky, že? No. Je to nějaký jako hnědej, nebo co to je za šedej, takový hnusný, jo. A nemá ruce. Má ruce, takové pahýlky. Jo, pahýlky, no, tak má pahýlky. Je to pahýlek. A on má aj nějaký takový rypáček. No. Tak to jo. Thank you.
Nikdy se snažím víc teda. Ty jo. Pánové, mě už to nejde. No, máme to plánovaný o půl, takže ještě pár minutek. Já tady dopiju to víno. A ty si do toho tak hezky chlastáš. No, jen trošku. A pak se svalím. Ale mám to. Dobrá taktika. No, no. Takhle by se to mělo dělat normálně, ne? No co? No dát si na večer decku. Spíš dečku, ne? Dečku. Dečku, to ne. Dám ti deku. Deky už bylo dost. Dneska stávat v 10, to taky není zrovna příjemné. Já stávám v 6. Proč tak brzo? To baví? Tak jako je pravda, že se taky snažím, mě to sice nejde, ale... Ne, kecám, nehoří mě to. Fakt? Já musím, že jo? Jak to? Do školy. Jo, do školy. To je určitě ne o 6, ne? Cože? No, že nejdeš do školy o 6, nebo jo? Než se tam dostanu, tak musím stávat v 6, protože musím jít do města. Tak brzo. To? To už chápu. Když jsem jezdil na střední, do Olomouca, tak jsem stával 5.40 každý den taky, no. No, to tě vycepuje. No. Pak jsem jezdil vlakem, teda ještě, nevím jak dlouho už. A to tě vycepuje. Ještě více. To máš pak za trest úplně. Ještě, že jsem moc dojíždět nemusel. A to ještě musím napsat 4 slohovky dneska večer. Ježíš, to máš to hodně štěstí. Udělám takový příjemný večer. Tak to gratuluju. Tak to ti nezávidím. Tak to chápu, že si takhle raději kreslíš po večer. No jasně, odkládám, odkládám. Ale dokud můžeš odkládat, tak proč spěchat, že? No, teď už s tím chci končit s tím odkládáním. Už mě to nebaví odkládat. Tak já, tak prokrastinace občas musí být. To jo, ale ne celý život, ty vole. V životě ještě musí člověk udělat věci. No právě. Zbořit dům. Zbořit dům, no, hlavně. Ale tak bude nějaká válka, ne? Tak to se povede. No důvodně. No, ale ty bys měl zbořit, ne tvůj, že by se měl zbořit. Tak o náš plnák se nebojím, tyjo, ten vydrží, ne? No, je to solidní beton. Jo. Já tenhle soft nechápu, ale je dobrý. On ti tam ale zakrývá půlku toho obrázku. Však musí být něco, co se soustředí, ne? Co se co? Musím dát střed něčeho, co je ostrého, zbytek musí být rozmazaný. Jak je libo. Já mu udělám vnější záři. Nějakou takovou.
No, ten můj Totoro vypadá spíš jak krysa. Sorry, to jsem se neměl smát. Moje krysa není o nic lepší. No, jak tam kouká? Myslím, že nemá takový divoký fousy. To Michal. Michal dělá textury. A Etvu už tam šmrdlá něco jiného. Hele, tu, než jsme začali to tady kreslit, nebo aspoň teda já tady tu uličku, tak jsem tam nejdřív prohlížel nějaký fotky, co mám od kámoše ze Šanghaje. A narazil jsem tam i na několik lodí, tak jsem si tak na tebe vzpomněl, že ty tam kreslíš lodě. To je moje srdcovka. To je nejvíc relax. Lodě? Jo. Nebo snad nesouhlasíš? Já jsem nikdy žádnou loď nekreslil, takže... Nevím. Zkus. Někdy. Tak jo. Minule jsem tady měl čaj, tak jsem říkal, že si musím dát pozor, abych, když piju ten čaj, abych neponořil mikrofon do toho čaje. A tady s tím vínem ten problém není, takže to je v pohodě. Teď nebo v té televizi tam kecá ten Zeman, to je fakt borec. Co říká zase inteligentního? Co? Co říká zase inteligentního? No, inteligentního právě, že nic. Tak to je inteligent. To je pusy. Já, kdybych si to poctivě rozvrst, udělal bych film. Jenže já jsem často na to tak líný. Jsou výmluvy. Přesně tak, výhovorky. To je lenost. Ale je pravda, že... Tuška a papír reaguje trošku jinak. Tam ty tlačítka Ctrl Z nejsou. Tak a já toho Totora tam někam ještě zduplikuju, abyste viděli. Ha, ha. To se teprve budete divit. Jak to vypadá s tou anglickou sekcí Hangoutu? No, vypadá to tak, že se tam do té komunity zatím přidal jenom jeden člověk, takže jsme tam dva, což to už je dav. A jinak zatím nic, no já jsem neměl čas ještě něco tam tak nějak... neměl čas nějak to tam něco uspořádat. Jo. Že bychom mohli zvát nějaký hosty. To by bylo pěkné. No. Já bych se zkusil pozeptat. Jako do té anglické sekce, nebo co? No ne, myslel jsem spíš Čechy. Jo. No tak to klidně. Ty znáš nějaký schopný hosty, eventuální? No jo, ale nevím, jestli, jak by to mohlo dopadnout. Aha.
Ty už jako pracujou, že jo, takže... jako živí se tím, takže vlastně... by to bylo to hodnotnější. Jo, no vidíš to, tak já jsem tady zjistil Martina, ten se tím taky živí, takže to je tak to mám zatím bonus. No, jak se to vezme živým? No, nedá se z toho najíst, to je pravda. A co teda děláš vlastně, já ani nevím. Já jsem u Jardy grafikem a jako ta ilustrace spíš pro mě koníčkem, nechtěl jsem si to dát jako full time záležitost. A ono je taky, že člověk teďka, jak je v té práci, tak už se tomu nějak moc extra nedostane. Takovým to experimentování, zkoušení. Je to takový těžký. A raději to zachovávám jako koníček, než jako, že bych se chtěl úplně 100% živit. A líbí se mi spíš tak najít takový vhodný kompromis mezi prací a koníčkem. Jo. Myslíš, že by se ti to pak jakože znechutilo? Přesně, jak říkáš. Takže já tak jako válčím sám se sebou, jako jít do toho naplno, začít prostě tvořit, věnovat se tomu úplně ze vším všudy, anebo jako raději tak jako si sporadicky najít nějaký úkol, který je zajímavý a nějak ho dotáhnout, což se mně málo kdy stává teďka poslední dobou. No, nad tím jsem taky přemýšlel. Jako, teď končím školu, že jo, tak... Jasný, no. A co vlastně přesně děláš? Jako, co studuju? No. Jsem na umělce. No. V Jablonci na grafiku děláme nějakou... Mm-hmm. Nevím, co se tam dělá, jo. Já to nesleduju. Cože, co studuješ na umělce? Grafický design se to jmenuje. Studuju na umělce. Ono se to tak... Zduška. Ty neznáš nějakého Toma Zemana? Jenom Karla Zemana. Aha, tak to nic. Zemanu je strašně moc, dokonce jeden je prezident. Jo. A proč? Mám kolegu, který je taky z Jablonce v práci a právě, že tam studoval, žil. Takže jsem se, jestli tam náhodou ho neznáš. Nejsem přímo z Jablonce, já jsem takhle. Železního Brodu. Jo, takhle. Z Jablonce. Já mám, tak já jsem se seznámil, on je spolužák. No, spolužák. On byl 3 roky pode mnou, když jsem odcházel u průmku. Krát musím najít. Máš u průmku? No, jakože střední uměleckou průmyslu, jinak jsem studoval ve Zlíně. A právě, že ten člověk dělá koncept art, jsem to zjistil jenom náhodou z jednoho článku. Akorát, jak se jmenuje, vím, že Jakub, ale nevím, jak dal příjmení. Jakub Javora? Zkusím, počkat, Jakub. Ano, Javora, ty ho znáš? Jo. A jako pěkně se vypracoval. A jakože klobouk dolů. Tak bych já jsem s ním jenom mluvil, takže... Já bych se ho chtěl zeptat právě, že jestli by nikdy nechtěl to
třeba nám udělá nějaký sedány třeba v češtině. Já nevím, dá se tady někam poslat něco hromadně? A Google Plus, tam se dá všecko hromadně. Tady mám portfolio na DeviantArtu. Já mám na Facebooku, tak bych mu mohl napsat. Hmm. Nebo... A má fakt jako také koncepty a já jsem se ho ptal, jako jestli ho můžu někdy otravovat pro nějaké typy. Tak možná ho oslovit jako profíka. Ale předpokládám, že má asi dost, takže by to bylo právě náročný ho uhnat. Ale kdyby se to podařilo, tak by to bylo fajn. Já třeba nevím, jestli v Česku něco takového podobného je. On jako... Jako já myslím, že pro Čechy to není, že to jsou většinou herní záležitosti, tady tohle. Nevím teďka, na čem pracuje. A on teďka nedávno dodělal totiž magistrát, myslím.
Koukám, že ten typek tam má nějaký YouTube kanál, má tam nahrátých i pár takových těch videí s progresem, jak tam to maloval. Jo, má, právě jsem se tam párkrát teďka díval a docela fakt jako dobré kuknout, možná se fakt zeptat na nějaké tipy, co a jak. Ale je pravda, že jsem na něho narazil fakt nedávno, že on, v podstatě on si mě ani nepamatoval, takže to bylo také jako spíš seznámení se. Odkud se asi tak známe a jako nevím, prostě. Když jsme se bavili tak profesně, jak to vlastně je, jestli dělat lepší pro sebe, jako koncepty a prodávat to, nebo dělat zakázky jako pro větší klienty, kdy z toho pak máš jako rutinu a většinou je problém klient a výtvarník. To je většinou největší náraz. No a on dělal jak kdyby na volné noze nebo pro nějaké herní studio? Ale on teďka dodělal školu, nevím přesně. Já jsem se ani neptal, co pořádně dělá, jako pro koho dělá. Ale jako je pravdou, že se mě ptal, jako jestli nemám nějaké portfolko, že by mě když tak jako mohl předat dál, takže možná kontaktovat, zeptat se. Ale neřeknu přesně, co asi dělá. Já jsem si začal vymýšlet na tom obrázku. Ty jsi zrušil toho Totora. Ne, on tu je. A jo. To je bonus. Já nevím, kde těžší postavička. Jak nejtěžší? To je nejlepší. Nejdůležitější. Jo, přesně, jak říkáš. Ale jo, docela jsem si zvykl na tom, že na tom, v tom kreslím poprvé. No nic, 22:40, už máme nějaký přes čas. Jak to vidíte? Já už bych šel spát. Jdem spát. No, běžte spát. No. Už tam stejně taky kreslí jenom nějaký detaily, jsem viděl nějaký fleky po zemi. Jo. A Michal, ten už si tam jenom tak prohlíží. Nevím co. Mě už to nebaví. Jo, jo. No to nemám. Tak to je, já jsem se momentálně dostal do takového zažravcího módu. Člověk má chuť to kreslit a vylepšovat a kreslit. A taky. Taky. Ale on to spíš zhoršuje teda, no. Jo, to jsem taky zjistil, že nejlepší je v pravém momentu přestat. A ono je to někdy těžší. No, já bych byl taky zažraný, ale kdybych to tak mohl dělat se zavřenýma očima, to by se mi líbilo. Jo, no, ta práce to je taky... A zkoušel jsi to vůbec? Zkoušel. Tak běž spát. Dobrý, tak já jdu spát a vypnu to. Ale ono to běží pořád. To běží pořád. Když to vypneš. Jo, běží to pořád? Jo. No tak. Tak to je pohoda. Dobrý. Tak jo, já do zítra v práci. No, tak jo, tak se mějte. Taky. A čau. Čau. Čau.